se jdeme podívat, co tam nahoře je. Jestli se tam pojedá střílet. Já myslím, že hezký. Jo. Půjdeme dál. Zase? No tamhle ta, že bychom si to dali z větší vzdálenosti, co ty na to? No. Tak teď to máme skrz stromy, musím se trošku pokrčit, jo. Kde dáme? Jo, je tam. No? Pěkné. Moc pěkné. Hele, teď půjdeme tímhle úvozem. A ve chvíli, kdy uvidíme kostičku, tak to je místo, odkud střílíme, jo? Tak jdu. Ještě ji nevidím. Je, teď ji vidím. Je tam. Já ještě nevidím. Ty kecáš. To ti vidím. Tak jo. Mám tady trošku výzvu. Dáme si to z tohohle stromku. Vlevo. Jdem trošku rubat, protože dva šípy zalítly někam neznámo kam. Ještě, že mám baterku. Asi se zašpiním. Šípy mám. Ještě musím vylíst. Thor mě pomáhal.